Vítej v podcastu Alchymie ženy. Jsem Lucie Harnošová, mentorka a průvodkyně ženskou sebeláskou a podnikání. Pokud hledáš inspiraci, jak pracovat se svým mindsetem, chceš žít své poslání a zářit štěstím, tak jsi na správném místě. Pojďme si užít dnešní díl podcastu. Vá spirála úspěchu. Co pro tebe znamená úspěch? Zkusí to teďka říct, zkusí to zvědomit, co znamená podnikatelský úspěch, co znamená úspěch v životě právě pro tebe. A tak jako u všech dalších témat, i u úspěchu máme spoustu přesvědčení, které nás ale nepodporují. Možná také znáš i věty typu Vítěz je sám. No jo, ale chce to někdo být sám. <laughs> Nebo a další taková podobná věta, která zaznívá, která koluje, úspěch se neodpouští. Hmm. No jo, jenže když toto si myslíme, když tímto jsme byli obkopeni, když to třeba říkal někdo z naší rodiny, tak chceme to potom být úspěšní? Chceme, aby jsme byli vyčlenění v uvozovkách z party? z komunity, ze společnosti? Nechceme. Samozřejmě to znamená, už mám nějaký odpor vůči úspěchu v sobě zabudovaný a ani si toho třeba nejsem vědoma. Nebo také další taková podobná věta, která velmi koluje uh, spojení úspěchu s vítězstvím a vyhrát může jen jeden. Hm. A my to můžeme měnit, protože samozřejmě toto všechno co jsem to řekla, je nesmysl. Slavit úspěchy, ale taky slavit prohry, ze kterých se poučíme, protože toto všechno nás vede k úspěchu, k růstu. A to je ono. Co když budeme normalizovat úspěch a také normalizovat selhání, protože na cestě nahoru jdeme nahoru i dolů a děje se nám obojí. A my se i toho neúspěchu tak bojíme, že často nejdeme dopředu. A ta spirála našeho úspěchu je ale tento právě růst. To, že jdeme v našem rytmu, že někdy selžeme, že někdy uděláme chyby, že někdy narazíme na překážky, těžkosti, ale také, že zažíváme oslavy, blaženost, vděčnost. A teď je ta hlavní otázka pro tebe: jsi ochotná držet toto obojí, dualitu života? Jsi ochotná to přijímat? Jsi ochotná riskovat? Jsi ochotná růst? Jsi ochotná tvořit dlouhodobě a nejen pro krátkodobé uspokojení nebo pochvalu zvenku? Můžeme tímto rozšiřovat naši kapacitu? Když jsme žili na Bali s rodinou, tak jsem si myslela, že se tam naučím surfovat. Když jsme tam odjížděli, tak to pro mě byl velký sen, protože už předtím, když jsme byli u oceánu a na Bali, vlastně ty roky předtím, tak jsem ob obdivovala. Zaprvé mám velký silný vztah k oceánu, k moři a ke všemu vodnímu, takže já jsem obdivovala, jak tam ti surfaři a surfařky sedí na prkně, na vodě brzy ráno, při východu slunce nebo při západu slunce, jako největší romantika. Takže když jsem si představila, že okolo mě fakt propluje delfín třeba, tak to bylo úplně wow. No a nakonec jsem se na Bali teda naučila spoustu věcí, ale surfování to nebylo. Ale pro ten příklad nám to dneska poslouží. Surfař vždycky spadne, napádluje, sjede se chvíli a pak se skočí. Někdy spadne, někdy vlna není dlouhou dobu, někdy uh, prostě ani nejsou podmínky na skvělé vlny, a přesto tam ti surfaři jsou, protože si jdou užívat přesně to sezení, naprkně a celý ten okamžik. Um, a někdy se čeká na tou pravou jednu. Ale každopádně, Někdy si skvěle zájezdí, někdy ne, ale rozhodně, když se skočí z té vlny, tak se ta jízda ukončí, ale celý se to děje pro ten prožitek. I když to za chvíli skončí. A celý ten proces je... Hmm. Pro největší milovníky potom surf, surfu, protože když to někdo je, jenom jde zkoušet a je v tom období té držiny, který nechce ani překonat, třeba protože na začátku je to dost a makačka, se to člověk naučí, tak, tak to často lidé vzdají nebo si uh, užijí jenom nějakou část toho procesu učení a někoho to chytne na několik let. A právě na Bali i spoustu našich kamarádů surfovalo, surfovali několikrát týdně nebo i každý den ale můžeme říct, že úspěch jsou jen ty vlny, které ten surfař sjel, nebo právě celý ten prožitek. A můžeme říct, že když na konci se skočí ladně, nebo nějakým způsobem ho to tam trochu semele, protože je v procesu učení zrovna něčeho nového, že to nebyl úspěch. Já to vnímám tak, že celý toto, když si to užívá, je ve flow a chce tam být. Dělá to pro svoji radost, pro svůj růst, včetně těch krásných chvil, kdy si sjede vlnu a je to úplně jako kdyby se zastavil čas. I včetně těch chvil, kdy se rád by neděje nic nebo je to dřina. Takže toto všechno k tomu patří. A já to miluju, tady tu představu, kterou si můžeme dát i na podnikání. Někdy mi lidé říkají, Jelci, no, ty máš takový štěstí, že? máš tak skvělého muže, který tě podporuje, že si začala online, ještě když v České republice to nebylo až tak rozjeté, že spoustu dalších věcí. Není to o štěstí, které by přišlo zvenku. Samozřejmě, že jsem vděčná tady za ty okolnosti všechny, které mě posouvají a které mám v životě. Ale je to štěstí, pro které jsem se rozhodla. A znovu a znovu a znovu se rozhoduji, protože já si to tvořím, a zároveň vidím, že je to přímo úměrné i mé vnitřní síle. A k tomu tě právě zvu. Protože na, i na tom mém příkladu je vidět se, dejme tomu těch posledních sedm let, um, i předtím, ale když si vezmeme těch sedm let, kdy um, to nějakým způsobem šlo ten proces podnikatelský z dluhu, protože... Tam jsem na začátku před sedmi lety byla, když skončilo to předchozí desetileté podnikání. A když uh, jsem pak v roce 2018 měla první milionovou kampaň, do toho také první online mentoring skupinový, první kurz pro průvodkyně jsem otevřela. Pak postupně se toho otevíralo víc, dělalo se více kampaní ročně. V roce 2022 jsem měla spoustu průlomů a. A dalších změn, které v, to, v tom biznesovém formátu a prodejním formátu bylo dlouhodobě vznikl, vznikla i celá evoluce poslání jako dlouhodobý formát. A na tomto příkladě, a proto to tak ráda sdílím více či méně podrobněji, ale uh, je tam vidět, že to je včetně těch strategií, to je jasný, ale že ten růst se tam postupně děje, pokud to všechno skládáme k sobě. Že je tam nějaká hybná síla, momentum, díky které to všechno jde kupředu. A opak toho je, že místo toho, aby jsme to k sobě takhle skládali, tak si to zdiskreditujeme. Že nám ty malé věci nepřijdou dost dobrý. Že to v nějaké chvíli vzdáváme. Já jsem nemohla mít například 10 kampaní za rok, dokud jsem měla jenom jeden dva produkty. Nemohla jsem zároveň natáčet masterclass a vytvářet nové tři kurzy a tvořit uh, evoluci poslání každý měsíc obsah, protože já bych na to neměla před pár lety ani kapacitu, ani systém. Nemohla jsem mít tisíc lidí v jednom kurzu, protože jsem na to neměla připravený tým, kvalitní zákaznickou podporu. Takže se to postupně dělo a ten limit, který si dáváme pro tyto průlomy, je jenom v nás. Protože je naprosto vidět, že když můžu já, můžeš taky. Když může spoustu dalších žen procházet skrze průlomy, skrze svoji evoluci, takže můžeme všichni. A že když to jde i přes ty náročné výzvy, které třeba přichází, takže to ale jde, tyto průlomy a posuny, i přes potěšení, přes krásu, přes blaho. A vůbec to není o penězích nebo jenom o podnikání. Je to o tom být nejlepší verzí sebe. Žijte náš největší potenciál. Je zázrak, že žiješ, že jsi právě ty. Ty jsi jedinečná. A tam začínáme. Naše spirála úspěchu začíná u hodnoty. Co když to není pro mě? Co když na to nejsem dost dobrá? Co když se mi to nikdy nesplní? Co když tam nepatřím? Co když mezi ně nepatřím? Možná někdy na to zapomeneme, třeba i na chvíli, že jsme výjimeční a všichni jsme. Možná jsme zažili věci, které se nepovedly. Možná si neseme zranění, které se občas připomenou. Možná, že. Taky někdy čekáme, a možná také dost zbytečně, na to, že se ještě zlepšíme v tom a v tom a v tom a v tom, než něco. Dáme si tam spoustu podmínek, klidně si to doplní na aktuální situaci, pokud něco takového zažíváš. Ale rozhodně je mi jasné, že víte, o čem mluvím, <laughs> že jsme to někdy už zažili všechny. Že musíme nejdříve něco naplnit, nejdříve musíme nějaké být. Jenže my jsme se narodili jako čistá láska, čistý potenciál. Narodili jsme se hodny. A nic se od té doby nezměnilo a nikdy nezmění. A to je zároveň i důvod, proč nefunguje stejná strategie všem, i kdyby byla úplně sebe víc skvělá, nejlepší, protože my nejdříve si potřebujeme najít to naše nejlepší. Zevnitř nás. Proto já se tak ráda dívám i na to a sdílím to, v podcastech, ve videích, v masterclass, jak být líderkou nové doby, nejen takhle jak prakticky, protože nesu nějaké téma, že jsem inspirací, ale že vedu zejména samu sebe, že vedu vnitřně samu sebe skrz všechny možné emoce, skrz všechny možné situace. A pak to stělesňuji. A o to víc, jak stoupá tady tato moje vnitřní síla, o to víc jsem přitažlivá pro klienty, o to víc za mnou jdou lidé, protože cítí tu jistotu země. Takže proto se ráda dívám na prodeje sítě komunitu kampaně, nejen strategicky, ale právě vnitřně, z toho osobního růstu. Proč ztrácíme tolik času pochybnostmi o sobě? Proč právě ty bys neměla být hodná, ta pravá pro svůj život, ta, která se narodila s posláním? Když si toto přestaneme spochybňovat, co se může stát v našem životě? I když se necítíme někdy, že máme hodnotu, i když se nám něco nepovede, i když jsme zrovna smutné, i když zrovna netvoříme, i když pochybujeme o sobě, stejně můžeme do toho solidního místa v nás jít. A zároveň otočme si to i obráceně, jestli my se chováme k lidem ve svém životě, ke klientům, potenciálním klientům tak, že jsou cení, že mají hodnotu, Svítíš jim na tu jejich pravou podstatu? Vidí to v tvých očích? Cítí to z tvého chování, z tvých slov? Máš to propsané ve svém marketingu, ve svém prodeji? Co když se toto všechno spojí? Že přirozeně cítíme a jsme v tom úplně zabydlené, že máme hodnotu a v ostatních vidíme, vnímáme úplně upřímně, hluboce jejich hodnotu. I kdyby oni to v sobě v tu chvíli ještě neviděli. My můžeme mi tu kapacitu, to v lidech vidět, v každém. Může snad být pak něco silnějšího? Jak by toto nemohl být úspěch, když to propojíme? A pozor i na to, kde se cítíme ohrožené úspěchem někoho jiného, protože máme pocit, právě brnká nám to na tu naši hodnotu. Opravdu se tak potřebují cítit, že jsem ohrožená úspěchem někoho jiného? Nebo můžu žít v naladění, že rosteme společně. Že úspěch někoho mi ukazuje na můj vlastní potenciál. Že díky tomu, že někdo další roste, já mám tu inspiraci, kam ještě to může jít, co všechno je to ještě možné. Pokud chceme tu naši spirálu úspěchu roztáčet nahoru a jít tančit, plynout v ní, je čas, abychom se vrátili k té naší bytostné hodnotě, se kterou jsme se narodili, která nikdy nezmizla, se kterou se můžeme propojit a abychom se stali nejsilnějšími, jakými jsme kdy byli. Vnitřně jistými, vnitřně propojenými se sebou, s velkou úctou a pokorou, same k sobě i k ostatním. Tak se těším pokud tě to teďka otevřelo, pokud tě toto sdílení naladilo, jak si užiješ zbytek svého dne, v jakém naladění budeš tvořit, jak budeš v interakci s dalšími lidmi dneska. Přeji ti nádherný den a dej si odběr podcastu. Těším se na tebe zase příště. Krásný den.